Víte, co je to vodovodník Káranský? Ne, nejde o žádného brouka nebo strašidlo, ale už o šestý ročník oblíbené akce v obci Káraný u Prahy. Při ní se mají lidé možnost něco dozvědět, pobavit se a zasportovat si v přírodě kolem řeky Labe a Jizery. Každoročně ji pořádá společnost Pražské vodovody a kanalizace, která zájemcům nabízí také možnost prohlédnout si úpravnu vody pro hlavní město a okolí právě ve středočeském Káranem. A je to vlastně o podpoře sportovních aktivit tady v okolí vodárny v Káraném, kdy jsou tady pěší trasy, jsou tady cyklotrasy a odpoledne potom jsou nějaké zábavné programy pro děti na hřišti. A ještě v odpoledních hodinách tady pořádáme pro zájemce exkurze vlastně sem do areálu vodárny Káraný. No tak úpravnu vody jsem nikdy neviděla, takže vůbec ani nevím, co od toho mám čekat, proto se tam chystáme, protože ji známe jenom zvenku leta. Mně se to líbí, ta idea. Účastníci káranského vodovodníku mohli absolvovat hned několik tras. Ta pro pěší měřila 10 km, ta pro cyklisty kilometrů 25 a nebo až 40 km. Účastníci cestou sbírají do startovních karet razítka a tu kartu startovní nám ve finále vhodí v cíli do takové bedny a my ty karty sečteme a za každého účastníka přispíváme 100 korun společnosti asistence, takže to jde na dobročinné účely. Momentálně tady prošlo asi 120 lidí s tím, že bylo vydaných asi 160 karet. Zájemci o prohlídku vodárny se dozvěděli nejen něco o její historii, ale i to, kde se voda bere a jak se ocitne v našich domácnostech, nebo proč se musí chlorovat, či jak se celkově upravuje. Voda pro metropoly a některé obce v okresech Praha Východ a Praha Západ se v okolí soutoku řeky Jizery a Labe čerpá a upravuje už víc než 100 let. Vodárna v Káraném vznikla před 110 lety, protože tohle místo bylo vybrané jako ideální z hlediska písčitého podloží v okolí, kdy se voda z řeky Jizery vsakuje a studnami se potom čerpá na povrch a vlastně je to voda podzemní, čili velmi kvalitní, mineralizovaná, takže naprosto ideální zdroj. Počasí nejprve účastníky letošního káranského vodovodníku trochu potrápilo, nakonec se ale umoudřilo. Už teď se však začal připravovat ročník další. Ladislav Jakub, Televize Praha.